také mnoho co říct zástupce vodovodu a kanalizací, pan doktor Pavel Koubek. Pojďte prosím za mnou. Dobré odpoledne, vážení přátelé, cyklisti, chodci, přátelé vody a bojovníci za vodu. Jsem nadšený, že jste přišli v takovémto počtu, protože před těmi 16 lety, když ta kauza začala, jsem si vůbec nedokázal představit, že za 16 let se něco takového uskuteční tady a teď. Je to možná bohužel, možná bohu dík, ale v každém případě jsem nesmírně rád. Chtěl bych říct jenom pár drobných čísel. To praveniště, o kterém jsme tady už hovořili, za 15 let, necelých 15 let, od roku 1993 do roku 2015 vytěžilo 100 milionů kubíků vody. To je třetina Lipna, pětkrát brněnská přehrada. Od té doby se vytěžilo dalších 25 milionů kubíků vody. Tak si představte tu obrovskou masu vody, kterou my dodáváme opravdu pro 140 tisíc lidí na Hodonínsku, části Břeclavska a části Kroměříska. Toto chce náš stát všechno zahodit, jenom proto, aby si jeden konkrétní subjekt vydělal neuvěřitelné peníze. Státu za tunu odvede 3 koruny, sám za 100 až 300 korun tunu prodává. Chápete to? My ne. Když si představíte tu úpravnu vody na břeňském přívozu, která představuje 70% kapacity všech našich zdrojů, tak si představte i to, že tato úpravna zachránila x hektarů lesa při posledních požárech, kam si hasiči jezdí a bez problémů si naberou tolik vody, kolik potřebují. A toto všechno chce někdo, konkrétní člověk, zahodit. Tady se říká v tomto státě, nebuďte slušnej, jmenujte, říkejte jména. Já bych je mohl říkat, ale když se podíváte na dokumenty, kdo je podepisuje, dokumenty, které se týkají těžby, tak si uděláte velice rychlý obrázek. Všechny posudky, které si zadal těžař a které si zadalo Ministerstvo životního prostředí, jednoznačně straní těžaři. Všechny posudky, hydrogeologické expertízy, matematické modely, které jsme si zadali a nechali zpracovat my jako správce a vlastník tohoto prameniště, říkají netěžit. Je to zločin, je to špatně a nesmí to tak být. A víte, co dělá ministerstvo? Víte, co dělají úřady ve Zlínském kraji? Naše argumenty vůbec neberou v potaz. Dokonce říkají, že neobsahují žádné nové skutečnosti, takže není důvod na stávajících rozhodnutích státu cokoliv měnit. Když Česká geologická služba napsala posudek, a je to instituce, kterou si Ministerstvo životního prostředí zřizuje, když napsala posudek, že není těžba za této situace reálná a akceptovatelná, co s tím udělali ministerští úředníci? Strčili to do šuplíku a 3/4 roku tuto expertizu tajili. Když jsme si ji vyžádali podle zákona 106, tak nám tuto expertizu jsme dostali, co řekli ministerští úředníci, tato expertiza neobsahuje žádné nové skutečnosti, tou se není třeba zabývat. Když v loňském roce úřad veřejného ochránce práv ombudsman z vlastního podnětu provedl šetření celého toho postupu povolování těžby, tak nám ve všech bodech dal za pravdu, co řekl pan ministr, on se tím nebude zabývat. Takhle to u nás funguje. A proto vás prosím vás za nás, co tu vodu vyrábíme a rozvádíme, prosím vás za naše akcionáře, což jsou vaši starostové a starostky, dávejte pozor, podporujte nás a bojujte s námi za tu vodu, protože tu nám opravdu nikdo nenahradí. Štěrk si koupíme, vodu ne. Děkuji vám a přeju vám příjemné odpoledne.